Tomáš Staněk potvrdil v kvalifikaci vynikající forma, postupil hnedka prvním pokusem. Tomáši, asi oproti mistrovství Evropy v Berlíně trošku jiná pohádka, co se týká té kvalifikace. Je to tak, samozřejmě ta forma je úplně někde jinde a takhle to byl ideální plán, ideální scénář, tam prostě pobejt co nejmíň a tím, že máme vlastně večer v finále, tak ušetřit co nejvíc sil. Chtěl jste si vůbec nějak osát ten kruh tím, že z těch pokusů na to rozhazování nebylo úplně moc a pak hnedka prvním? Jo, tak já jsem se snažil být co nejvíc jakoby soustředěný, vnímat prostě, věděl jsem, že i z pomalého pokusu prostě můžu hodit daleko, prvním rozcvičovacím jsem dal asi 21, takže pak jsem to trošku pokazil ten druhý, ale stejně byl asi 20,5 nebo něco takového. Ale věděl jsem, že když si budu přesně hlídat prostě to, co jsem si hlídal ten první rozcvičovací, který jsem šel krokama, tak prostě to dopadne dobře. Teď pro to finále, které borce budete považovat za největší soupeř, za největší hrozbu? Tak nevím, většinou to bývá tak, že ty, co se trápí v kvalifikaci, nebo už se mi to tak stalo, že potom byli nebezpeční trošku, ale klasicky asi ty jména jako Mihaljevič, Sinančevič házel docela dobře. Nevím, jestli někdo z Poláků, jestli se utrhne, nevím. Já jsem se snažil prostě vůbec nikoho nevnímat, možná Ponziho, ale doufám, že to budu jenom já, no. Že budu svým soupeřem a že se ohlídám. Tak rytujeme kreslám postupu. Díky a těšíme moc. Se na finále. Díky.